Milé kolegyně, vážení kolegové, jmenuji se Petr Novák a objevil jsem se na vašem monitoru proto, abych vám představil hudebně dramatický a hlavně pedagogický projekt Abraka Muzika. A tento projekt se má představit pomocí programu, který považujeme z naší tvorby za nejúspěšnější. Program S hudbou kolem světa. Jestliže si otevřete naše webové stránky, dočtete se tam o programu doslova tohle. Koncertní program se zabývá rozmanitostí a pestrostí kultury nejrůznějších koutů země ve vtipné a poučné, hudebně dramatické nadsázce. Jedná se o alternativní vyučovací hodinu, v níž se prolínají témata řady předmětů. Fiktivní cesta kolem světa je dynamické hudební dobrodružství. A k tomuto dobrodružství bych vás chtěl prostřednictvím našeho videozáznamu na chvilku pozvat. Zázemí našeho hudebního projektu tvoří Základní umělecká škola v Hranicích na Moravě. Zde také všichni protagonisté našich hudebních programů působí. A já vám je všechny představím. Mirek Smrčka v našich programech zpívá, hraje na zobcovou flétnu, klarinet, saxofon. Radek Kňura stará se o náš zvuk a hraje na dechové nástroje. Martin Foltýnek, hráč na klávesové nástroje a akordeon. Jana Erbenová, výborná tanečnice. A já se snažím program uvádět a hraju na kytaru. Ze všech programů, které kdy Abraka Muzika vymyslela, bychom vám chtěli představit ten, který nás asi nejlépe reprezentuje, a to je program S hudbou kolem světa. Děcka, máte chuť cestovat s námi kolem celého světa? Ale opravdu kolem celé zeměkoule? A letadlem? Nebojí se nikdo lítání? Je to vlastně fiktivní cestování kolem celé planety Země s návštěvami nejrůznějších míst, exotických i blízkých, a všude poznáváme nejrůznější hudební kultury. Poslechneme si různé světové jazyky. En el caso de que no pueda sintonizarlo, le sugerimos acuda usted o su comunidad de vecinos a su antenista autorizado habitual. Poznáme různé světové zvyky. Arab. Protože v Arábii a hlavně tam na jihu panují zvláštní zvyky. Ten Arab se rozhodl, že si podle místní... Ten Arab se rozhodl, že si podle místních zvyklostí vezme najednou za manželku, nebo za manželky, hned více žen. Totiž to je v Arábii možné. A on si vzal hned 4 ženy. No to si myslíte, ten se měl? Neměl. Byly to ženy marnotratné, které denně běhaly na arabské tržiště a utrácely a utrácely a utrácely, až toho Araba skoro přivedli na mizinu. To děti přitahuje a zároveň jim to ukazuje, jak rozmanitá je světová kultura a jak zajímavé jsou výrazové prostředky, které hudba na celém světě používá. Na začátku si připravíme letecký speciál Abraka Muzika, tak se jmenuje náš letoun. Vážení cestující, vítejte na palubě leteckého speciálu Abraka Muzika, který se řídí rychlostí 1897,5 km za hodinu ve výšce 2323,25 metru. Kapitán posádky, celá posádka, přeje příjemný let! Jo. A ten nás dopraví nejdříve na arabský poloostrov. Nejdřív samozřejmě pozdravím, viděli jste, jak ten pozdrav je důležitý.
správně. Arabsky. Salám. Říkali jste arabsky. Něco jsem spletl. Moment. Klobása. Ostatními nepostám, ryba běží na vešu do koukázu, jestli někde svojí ženu nespatří, všude sama zahavená jsou ty kůry, jaká poza, která ke mně nepatří. Pro další cestování nám poslouží jiný dopravní prostředek, což ocení hlavně učitelé prvouky, kteří vědí, že prvostupňáci mají rozpoznávat dopravní prostředky podle zvuku i podle vzhledu. Dobře, jedeme. Čím to jedeme? Čím to jedeme? Výborně, odborníci na dopravní prostředky jste tady všichni, zatleskejte si, je to loď! A ten nás dopraví na severoamerický kontinent. Důležitá věc pro paní učitelky. To nevadí. To není násilí na jevišti. To není násilí ve škole. To je jenom rekonstrukce divokého západu. Tam poznáme zvláštní zvyky, které v Evropě nejsou tak běžné. A to je krocení divokých mustangů, tedy rodeo. Ivanko, drž se, Ivanko, nepadej, musíš se udržet, zkrotit divokého koně. A v zápětí si zkusíme zatancovat country tanec. Sladka venka šílo stěhla, koši stáhla, zadek zleva. Kovbojský dar je těch slavých skvíc. Ryby zlatej tady drese, už by na tu herku nese. Prohrála svůj lobov, musí stíct. A přesouváme se dál. Tentokrát po souši, přes panamskou šíji, autobusem. Kam? Co říkáte? Jedeme dál? Určitě jedeme dál? No tak jo. Kam dojedeme? Na jihoamerický kontinent a tam už nás čeká rozjásané Rio de Janeiro. Rovna zde vrcholí největší světový karneval. Roky září, jo,
se baví karneval. Cesta nás zavede do Španělska. Španělsko je známo býčími zápasy a tu koridu si vyzkoušíme na vlastní kůži v jevištní rekonstrukci. To je ta atmosféra! Jo! Jo! To nepustí! Toro! Ano! Toro Rojka krásně uskočila! Španělsko nás důkladně rozpálilo a k býčím zápasům patří i adekvátní muzika. To znamená, že dětem představíme ohnivé španělské flamenco. A tenhle, to bude dobrý, to bude dobrý. Přesně tenhle rytmus zaslechnete v naší písničce. Já doufám, že se k ní přidáte a že vaše tleskání, které do španělských písniček patří, tu píseň krásně obohatí o tento rytmus. Teď se utište. Ať ten rytmus přesně trefíte, a pak je to na vás. Pak se vypravíme na promrzlou Sibiř. Tam v chalupě na kuří noze žije Baba Jaga. V tom lese uprostřed stojí chalupa na kuří noze. Je to v Rusku a v té chalupě bydlí Baba Jaga. No a teď byste se báli, takže radši nepojedem. Vy se nebojíte. Vy nemáte strach. Ale vždyť to vidím, vždyť se vám ježí vlasy hrůzou. Vždyť vám naskakuje husí kůže. Pod hrůzy vám stéká mezi lopatkami. Vy chcete Babu Jagu? Máte jí mít. No a atmosféru té Sibiře i správnou ruskou kulturu nám představí písnička, která je stylizována v podobě ruské lidovky. A zase ochutnáme trochu exotiky, tentokrát indického koření. A děti na chvíli mohou dostat strach z jedovatých hadů, protože naše písnička se jmenuje Kobra indická. Tam
žije jedovatá, velikánská, nebezpečná, zákeřná, kobra indická. Tam se budete bát! Nebudete? Umíte krotit jedovaté hady? Tak to zkusíme. Radek má kouzelnou fakírskou pišťalu. Ti hadi se kroutí a tancují podle fakírovy pišťaly. Krásně vám hadi tancujou. Krásně. Umíte je krotit? Tak to si tu písničku o jedovaté kobře indické asi můžeme dovolit. Chcete? Bychom to byli vlastenci, kdyby nás nepřitahoval domov. Takže na závěr si řekneme všude dobře, doma nejlíp a vrátíme se zpět, odkud jsme na začátku vyletěli. Domů! Domů, domů, domů! Domů. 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 No tak ne.
Na našich webových stránkách se dále doslova píše. V hudebním programu se prolínají výuková témata hudební výchovy, prvouky i dramatické výchovy, rytmická, pohybová a dechová cvičení, dramatizace příběhů, téma domova a cestování, dopravní prostředky, režim dne, stravovací návyky, hádanky a interaktivní hry. Pokud nevěříte, že tohle všechno se do našeho programu vejde, nezbývá, než abyste se na nás přišli podívat.